Takže ahoj lidi, já jsem Kiro a vítám vás u dnešního videa. V dnešním díle budeme hrát známou hru Passivhaulk. Určitě ji znáte od doby, kdy vlastně major Zeman vlastně byl na těch korunovačních klenotech a byl v rádiu, jak říkal, kunda sem, kunda tam. A na to právě vznikla tato hra, kde vlastně se snažíte chodit za pana Zemana. Tady máme pana Zemana a vlastně šipkou doprava a doleva hejbeme nohama. Jeho nohama, takže já se pokusím dojít úplně na první pokus na konec. Doufám, že se mi to povede, takže sledujte. Takže jdeme. Máme tady léky proti viróze a máme dávat bacha na schody. Což se nám povedlo, víceméně, a už jsme spadli. Takže takhle prostě se budete snažit dojít až pro tu korunku trapnosti. A vlastně pak na takové propadliště dějin, kam ho musíte dostat. A já doufám, že nespadnu schody. A jo, výborně major Zemane, zvládli jsme to, takže jdeme. A tady máme propadliště dějin. Já vím, tohle je rychlý video, protože jsem se to snažil udělat co nejrychleji. Doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud byste měli zájmy o další videa takového typu, dejte mi vědět do komentářů. Nezapomeňte lajkovat, sdílet a odebírat můj kanál. A já se budu těšit na vás u příštího videa. Takže ahoj!